Kondom taky mám. Neboj se, jsem vybavený jak kluk. Já jsem mu už snědl, nebo ne? Jde párek? On to už! To je debil. To je nějaký jezírko. Dobrý, sem nejdu. Six seven. Co jsem s ním udělal? Paní Novotná, Co je? já už tenhle díl viděl na Oneplay, Lumíra přepadou mafiáni. Já tě střískám, Ladislave! Když jsi přišel na 14 cm. Na 40, sorry. 14 cm byl hodně malý. Já 60 moc nevyhledávám, no. Na 20, já až na 60 moc nejsem. Gay, invite to gay. Já ho mám sice krátkýho, malýho. Nějaký debil tady lítá. Ty debile, přestaň tady lítat. Pornhub. To zní divo. Staneš naplácáno ode mě. Ale jako tak, že si to líbit nebude, ne? Že si to líbit bude. Stík jako je takové, jako že se mu furt tam někde chce šmáter. Těžký to říct. Jak dlouho ho honí? Jak dlouho ho honí? Luigi, já se chci pomočit, sakra. Já cítím. Já to nebyl.